Vždycky se těším na to, že tady mám vlastně kamarády a podnikneme si nový dobrodružství. A to je super. Můj největší zážitek byl plavání a kánově. Hodně mě bavilo jezdit s holkama na paddleboardu. Bavilo mě lezení a jsem dobrý lezec. Motokáry byly dobrý, jak jsme tady jezdili okolo. Super. Líbí se mi kajaky a fotbal tady s klukama. Nejvíc bavilo, že jsem jela poprvé na kajaku. Baví mě to, že pořád děláme nějaké aktivity a vlastně se pořád zabavíme. To, že si tady vždycky najdu nový kamarády. Já se těším hrozně na kolo. Dobrý bude přespávání a taky komáři. Jsme tady super parta.